Stuhu si začneme tkát tak, že plastové proužky nebo třeba parátka vkládáme do osnovy, nitě překřížíme a přitlačíme člunkem k sobě. Takto osnovu několikrát proložíme a teprve potom začneme prokládat nití. Tento začátek nám slouží vlastně k tomu, aby se okraj nepáral a hlavně už na začátku si připravíme šířku stuhy. Poslední plastová destička se šňůrkou nám potom bude sloužit jako pravítko pro udržení stejné šířky stuhy při tkaní. Vložíme poslední destičku, můžeme si dát třeba 3 až 5 destiček pro zajištění. No a potom už si konečně vložíme nit, která je na člunku připravená. A začneme si protkávat. Při tkaní vlastně střídáme polohu pohyblivé nitě, nebo vlastně pohyblivé osnovy, kterou vždycky dáváme nahoru, provlečeme, spustíme dolů a zase provlečeme. Takže vlastně zase znovu dáme dolů osnovu, přitlačíme k sobě člunek, kterým provlékáme osnovu, přitáhneme na druhou stranu, zvedneme, zase přitlačíme k sobě a provlékáme dál. Stuhy se používaly hlavně jako pasové pásky a všívaly se do sukní, ale také byly často používané jako popruhy na různé domácí věci, například trávnice nebo košíky, ale tady tyto byly vlastně většinou tkané z konopných a nevolněných nití. Ještě udělám jednu. Můžu tohle sundat, aspoň tyto zadní. Když si kousek stuhy utkáme, tak si odděláme spodní destičky, že ty už není potřeba. Pro zajištění si ještě necháme tu poslední, která je nejblíž ke stuze. Mně se tady zalepilo to lepítko, to je ono, že se to nechce posunout. To když tak ještě dorovnávám, když třeba to moc vyčnívá, to malinko posunu. Někdo to dělá tak, že nechá takto volné, může mu dát na druhý způsob. Takhle to přitáhne a teprve potom, až to má přitáhle, tak si ještě toto, jak když doposune. A je to další možnost, můžeme dát obě. Takže postup je jednoduchý a pořád dokola. Vždycky prohodit osnovu nahoru nebo dolů. Přitlačit k sobě nitě a utáhnout tak, aby stuha byla stejně široká.
Když už mám malý kousek stuhy utkané, tak použiju pravítko, které jsem vlastně použila úplně na začátku. Je vlastně taková plastová destička přeložená na půl a proděravěná. Tu vlastně uvážu na stuhu a tužkou si naznačím šířku, ve které mám pořád pokračovat. No a takto připraveným pravítkem jsem si jistá, že stuha bude na začátku, v prostředu i na konci vždycky stejná. Když už mám ze člunku celou nit vyvlečenou, nechám další konec volný a mám navlečenou další, kterou jenom vsunu do osnovy a můžu pokračovat ve tkaní. Je několik způsobů, kdy vlastně můžu stuhu vetkat do osnovy, anebo nechám vlastně oba konce držet. Nějaký kus si zhruba tak 2 cm utkám a ukončím si uzlíkem, který později zapravím, třeba za pošitím. Takže pokračuji pořád ve tkaní stejným způsobem jako doposud. Že vždycky utáhnu k sobě člunek, přehodím přes osnovu na opačnou stranu, na koncích si nechávám takový malý uzlík nebo očko, které si postupně dotahuju. A samozřejmě používám i pravítko, které mám připravené a označené a pomalu vlastně odměřuji, jestli mám vždycky nebo jednou za čas odměřuji, jestli mám stuhu po celé délce stále stejně širokou. Aby mi konce nevyčnívaly, nebo mi třeba později nezavadzely, tak si udělám už zmiňovaný uzlík a později si upravím nebo zapravím, aby nebylo vidět ukončení. Tímto způsobem, vlastně protkáváním, když si uděláme osnovu podle svých představ, nám stačí pouze provlékat na pravou, na levou stranu a stuha bych řekla, že celkem rychle přibývá. Je další způsob ukončování, kde stuha se musí ještě nitě počítat a protkávat, ale ty si ukážeme v jiném videu. Tam si ukážeme i jiné způsoby vlastně ukončování nebo nadstavování vlny. Když si chci už stuhu ukončit, že mám v potřebné délce, tak další kousek za utkanou osnovou si ustřihnu, oddělám zestávku, na kterém vlastně pracuji. Stuha vychází zhruba 3,20 m. Takže to na sukni nebo do pasu sukně úplně stačí. Potom, když potřebuji hladce zapravit konce, tak si třapečky, které mi zůstávají, vlastně zahnu dovnitř, pomocí špendlíku zajistím a skrytým stehem zapošívám. Nejlépe je si zvolit barvu, která je na okrajích stuhy.
Stuha se dá dokončovat několika různými způsoby, že třeba v jiných oblastech jsou sukně na koncích z copánky nebo ze střapci, takže se nechávají delší. A potom ty, které mají tvar copánku, se ukončují vlastně jenom omotáním na spodu, ale další se rozdělují na různé prameny, které se ukončí opět omotáváním nebo různými jinými způsoby zdobí. Když vlastně jsme si začínali skrytý steh, tak vždycky jdeme z boční strany, aby nám vlastně střapečky nedotkané nezůstávaly nebo nevyčnívaly z okrajů. Postupně si vytahujeme špendlíky, aby nám vlastně ani nezavadzely při práci, a pokud prošijeme celý pruh až na konec, tak opět zase ukončujeme spíš se z boční strany. Stuhu si zakončíme uzlem, lehce zapušijeme, odstřihneme a stuha je připravená na šití do pasu sukně. Někdy se našívá po celé délce pasu a jinde pouze na konce. Záleží na oblasti, ve které se nosí.